Rád bych vás pozval sem do kina do Hraničáře 24. září na Sorrentinův biják Velká nádhera. 28. září ve foaje Hraničáře bude rádiová show Radio Ivo Život nedoceníš s Johanou Švarcovou, s Marianem Moštíkem, s Petrem Markem. 29. září promítáme dokument o Filipu Topolovi, Takovej barevnej ocas letící komety. Dále bych rád vypíchnul 4. října kino promítáme film Gaspara Noého Love a ještě bych rád připomněl 16. října tady v kinosále koncerty. Začínáme spolupráci s Rádiem Wave, s pořadem Starter a přivítáme tady dvě kapely. Jedna si říká Daleko a druhá si říká Sundays on Clarendon Road.